Čauky lidi, vítám vás u dalšího dílu z mého serveru. Naposledy to bylo při streamu, kdy jsem vám ukazoval, jak to tu všechno funguje. Dneska bych vám chtěl ukázat, že jsem pokročil. Teďka už jsem tady rozšířil i kreativ. Bohužel ten stream nefungoval tak dobře, jak jsem čekal. Takže asi budu normálně natáčet tady takhle, tímto způsobem, protože tímto způsobem jsem schopný načítat 16 čanků a mít mnohem lepší kvalitu. A prostě je to neporovnatelné v této chvíli. No, takže jak můžete vidět, jsou tu nějaké pilíře, toto je spawn kreativ světa. Oh. A tady potom budou ještě nějaké věže, stále to nemám hotové, stále se na tom pracuje. Jinak dělal jsem to ručně, tady tenhle tu díru. Nešlo to udělat, protože jsou tu prostě pluginy, které mi to nedovolily. No, takže teďka, pokud vás to zajímá, tak jsem na svém druhém serveru. Jeden mám na svém počítači a druhý mám na svém serveru. Za chvilku si ukážeme. Máme tu body, kdy zjistíme, kolik máme bodů. Není to rozdělené na jednotlivé světy, ale je to pro všechny světy. To ještě potom ukážu v dalších tutoriálech, které budu ukazovat na tento server, aby se tu dalo pořádně a krásně hrát. Tak. Tady vám ukazuje, kolik máte na určité mapě. Ty mapy ještě přijdou přejmenovat. No. Takže tady vám ukazuje třeba, že tu máte 8 dolarů. Tady mám teďka zrovna v kreativu mám 0 dolarů, protože proč mít peníze prostě v tomhle světě, že? No, pak tu bude obchod, hlavní menu, VIPčka tady budou tu i další věci pro survival, survival PvP, skyblock, minihry a bude to různě propojené. Pak tu máme spawn miniher. Tady je spawn miniher, jak můžete vidět, je to takový trošku nadizajnovaný spawn. Hral jsem si s tím trošku deal, ale tak nevadí. Stále tady chybí dodělat věci okolo. Jsou tu nějaké piktogramy, které ukazují, že třeba tohle jsou postřehové hry. Jsou tam i logické hry a další. Kolo toho celého je tato kopule, která zabraňuje jakoby kyslíku unikat ven. Tady potom ještě bude úprava, jak bych to řekl, povrchu. Že tu prostě bude nějaká, budou tu nějaké hory, nějaké prostě marzové prostředí. Tady budou ještě zahrady. Tak ukážeme si další. Tady je třeba PvE, což je třeba mob arena. Je tu zatím funkční jedna, později budou funkční další. Tady potom máme PvP. A tady jsou konečně tyto logické hry, které se ještě nenačetly a už se načítají. Tady jsou logické hry. Můžete se mezi nimi portovat tím, že kliknete na minihry a pak to bude toto. To ještě upravím, aby to bylo trošku estetičtější. Tak. Ukážeme si teda Skyblock třeba. Ne, tak Skyblock si neukážem. Ale na Skyblocku stále pracuju. Pak tu máme Normal. Normal Survival, na tom se taky ještě pracuje. A pak je tu ještě Normal PvP. Jakože Survival prostě. A to na tom se taky pracuje tady. Můžu vám ukázat Skyblock. Aha, zase jsem se sekl. Tak. Tady mám spawn zatím. Pokud jste neviděli toto video, tak je to... Teďka si nemůžu vzpomenout. Je to prostě v Minecraft Builds, kde jsou stavby, které jsem kdy stavěl a je to tam, myslím, že se to jmenuje Skyfall. Myslím, nejsem si jistý teďka. A díra. Nějak se tu vytvořila asi chyba. Tak, dobré, opraveno. Dobrá, takže
jsem trošku rozšířil a potom tu je tato energy koule a drak tamhle, čekám, až se to načte. A pak pod tím jsou další stavby, na které hned přejdeme. Takhle vypadá drak, zatím se načetl jenom kousek. A už se načetl i ocas konečně. Jedno křídlo, ještě druhé křídlo, šup, načítej. Nezlobně. Tak a máme načteného i draka. Ten je i v mob aréně. Tam si ho můžete prohlédnout rovnou dvakrát. Takže klesáme dolů. A tady máme energetický rozvod a menší nádvoří a prase. Co tu dělá prase? Co tu dělá prase? Pečínka. Kde je tenhle ten meč? Tady je. Tady je meč. Doufám, že to funguje, že se nedají ničit bloky. Jo, dobrý, neníčí se bloky. Aha, tu máš. Dobré. No, trošku jsme odběhli. Tady máme teda nádvoří a pak tu jsou různé cesty, které se ještě stále dodělávají, ale být na to sám není opravdu jednoduché. Kompas. Pokud vás to zajímá, tak jsem nad tím strávil nějakých 7200 hodin asi. Ano, vím, kolik je to času, přijde vám to nereálné. Tenhle ten server existuje už 3 roky, jakože tenhle ta mapa. Jakože tenhle ten server, prostě co je teďka, co jsem na něm teďka. Ale jinak celkově mapy existují mnohem díl, asi 4,5 roku, tak nějak. Teďka nedávno jsem tu dodělával toto. Vypadá to trošku jako katedrála. A takhle to bude vypadat dál okolo. Samozřejmě to budu ještě dodizajnovávat, protože tu stále kusy chybí. A nevypadá to moc ideálně, když to je takhle rozestavěné. Šup, podíváme se z dálky. Netrefil jsem se, nebo se to laglo? A, laglo se to. Nevadí. Tak, vidíte, jak to vypadá. Takhle to bude vypadat. Ještě to stále není dokončené. Není to tady dodizajnované. Ale budeme pokračovat. Budeme pokračovat. Samozřejmě mi někdy někdo pomůže. A to je vždycky tak na hodinu, na dvě. Někdy se tu zastaví někdo i na díl, ale není to tak, že by prostě postavil velkou část mapy, jako to dělám já třeba. Ale i tak jim děkuju za pomoc. Pomoc se vždycky hodí, že jo. No. Takže tohle je asi všechno zatím ze Skyblocku, co přibylo. A teďka se můžeme podívat na to, jak to tu mám funkčně. Teďka si jenom přehodíme kameru. Tak, doufám, že to tedy funguje. Přepnul jsem to. Tak, doufám, že se to nebude moc sekat. Tady mám normální herní okno, omlouvám se za kvalitu. Je to točené z mobilu. Možná bych měl jít dál. Ano, dobrý. Pak tu mám svoje písničky. Pak tu mám nekonečné okno, ano, to je poslední obrazovka. Úžasné, úžasně se nám to vlní. A teďka, já si to dám do stojánku, omlouvám se. Do stojánku si to dáme. Tak. Ať se nám to netřepe. Tak, hledám. Omlouvám se fakt za kvalitu. Tak, a teďka, když přepnu tady obrazovku, tak zde mám umístěný server. Nemůžu to natáčet, protože je to jiný počítač a kdybych tam dával Fraps nebo nějaké natáčecí zařízení, tak by to spadlo. Tak, teďka to. Tak a tady
dole, nevím jestli to jde vidět, je to velice tmavé, ale tady dole mám server. Přál bych vám slyšet ten zvuk, když se to zapíná, to je úplně... Jak vysavač. No, tak. Takže teďka si to přepnu zpátky a přehodím vás zpátky. Takže tady jsem zpátky. Opravdu se omlouvám za kvalitu, ale znáte to, když voláte přes Skype, tak to není moc ideální. Tak. No, co bychom dále udělali? Podíváme se na spawn, to je, spawn je teďka momentálně mapa pro MMORPG. Mv list, mv got shop, to byl jenom testovací, ale asi tohle to nakonec bude spawn, kde se budete spawnovat a kde bude hlavní spawn. No, každopádně doufám, že se vám tato ukázka z mého serveru a z přilehlého okolí líbila. Určitě nezapomeňte dát like, pokud se vám to líbilo. Okomentujte mi to, bude určitě víc videí. A omlouvám se za to, že jsem dlouho netočil, protože prostě nebyl čas. Takže čau čau.